Teď dělej kraviny. Teď bude dělat blbosti, ona. To bude hodná. Puzi, jde. No. Co chceš? No. Co? Hanu, co to je? Koníček. Je, hoďa. Koník. Hoďa, koníčku. Teď bačáme koníčka. Boucha si se. Bačáme koníčka, ona se nám bouchla, vanečka. Ona chce i tohle, víš? Jsem si medvídka, viď? Řekni ahoj. Co má očička? A kde je děda, lásko moje? Není. Kde je děda? Řekni není. Ukaž honem, ukaž není. Puzi, ven, já bělem otec, já na Facebook potom takhle. Joj. Takhle, na ně vidím, takhle. Tak. Co tam má moje velká? Vanes. Honem, ještě, honem, ber si to.